Nacházím se tady v depu, už jsem v jeho zadní prašné části, kde jsou hlavně streetaři. A potom tam jsou semipro a pro, a je tady aut lidí, no úplně neskutečně narvaný. Parkovat ani není, kde to tam je vzadu. Všude plný, dá se tady samozřejmě i stanovat, spát přes den, protože spousta lidí tady spí takhle přes víkend ze soboty na neděli, nebo konce i zpátku, jako my, že jo. Takže to je masakr, no a rozhodně můžu jenom a jenom doporučit. Jsou tréninky, kvaldy. Takže taky zkusíme něco vám ponatočit pěknýho z těch tréninků, z těch jíst, nějaký hezký záběr, abyste viděli, jak tady ta auta lítají, protože to je masec. Čau, je, já jdu s kamerou, ty jsi tu na trénkách. Ahoj. Čau. Pozdrav naše diváky. Ahoj diváci. Hele, co tady děláte? Jdeme po třetí dělat spojku. Po třetí dělat spojku? Děláš prdel? Nedělám. Já jsem viděl, že teď to nějak nejelo a to, takže to je ta spojka asi, jo? Ano. Ty krávo. Snažíme se najít nějakou kombinaci lamely a přítlačáku, která nám bude fungovat, protože tady je použitej dílů a je to bída. Je. Boha jeho. Takže se dobře líknou do pracovního, teď jsem vylez z autáku a Míša už začal dělat. A jdem na to, jsme stihli kvalifikace nějak rozumně, no. A budem doufat v 13 stylu v kvaldě, že to bude ta varianta, co bude fungovat. Jinak nevím. Ty krávo, držím palce, ty vole. Dík moc. Držím palce. Uvidíme. Sty. Jede to! Pojedeme! Sanka! Jo? Vrátná klad! Tyjo, to je křídlo. Dominik Kouba. Čau Dominiku, tak co, dobrý všechno? Ahoj. No snad jo, no, podívej. Byla akce. Drift taxi, jo? Drift taxi jede, no. A auto teďka teda funguje, jo, po tady těch opravách. Teď běž točit, teď poletí to druhý kolo zase. Tak jsme dobrý. No fotem přijde Sanka, kde jsem teď byl a zase dělá spojku. Kdo? Sanka? Zase? Jo. Takže... Kdybychom se na to vykašlat, tak závody. Dělat něco jiného. Běž. Běž jezdit. Čau, Nasta. To pak tady řešíte, kluci? Řešíme utržený kolo. Utržený kolo? Na klikový řídeli. Na klikový řídeli, aha. Takže jednotka dostává špatný instrukce a neběží to vůbec. A máš všechno na opravu, co? Opravíš to? Už to skládáme. Vážečku pana Maška, tím tomu děkuji. Pan Mašek hodnej, pomohl. Ano. To poběží. Běží. A dobře. To je ono. To je ono. Jaká to? Zbytek šrubu. To jsem přišel akorát. Ty dní mě odpojováš tam. Zapání za ní. Odpojovač funguje, to je dobrý. Poskoušeno. Přijmem průzlu i ve videu. Dobrý. Tak pecka, tak se daří. Díky. Zatím, čau. Ahoj. Romane Rubíček, ahoj Romane, jsi ve vlogu právě teď. Ahoj. Tak co, jak to jde to natáčení? Hrozný vedro, jinak to je super, hrozně jezdců, krásný auta, paráda. No tak, je to masakr, no. To máš tedy za kabelák, prosím tě. Na roninu a nabijím to zároveň na powerbance. Aha. Měl vedro baterku. Pronese se to. No, pronese se to, ano, to znám. Pustí, to slunce dobrý, tak těším se na video, Romane. Já taky. Aftermovie, viděláš? Taky, aftermovie. Výborné, že Roman, to je ten, co dělá ty aftermovie CD-sácky. Tak díky, zatím. Vydal jsem se tady na kvalifikaci skupiny PRO, co jsme se... Potřebujeme říct, co může být. Tady najdeš nějaký
dobrý spoty na záběry a pojďte se, jak mám vyřešení sluníčko, že? Teď se jenom ten krk stává zabrat tu slunce. A tady máme rozhozené kužely. Čajda nám to tady srovná. Takže se na nás tady schovám a jdu natáčet pěkné záběry. Takže sledujte! Sobota tady končí a těším se, asi už odpočíme, dáme si drinka, až to zapaříme dneska. Čau kluci. Uf, vedro. Dar. Dar. Podívejte se, tady máme. Mikina město takovýhle krásný motivy na trička. Dokonce i tady nášivky na boku. Tady ještě máme červený motiv, takže tohleto se dá objednat, koupit online, samozřejmě nebo i tady. Hezká práce. Dneska je to vše. Podvečer jdeme si odpočinout a trošku popít. Takže zítra. Čus! Yeah.